Lena, vidíš, Lena je hodin? Jsi to Lena, já Lena a ta je Izabela. Tak stará Bela Izabela je, že ona za Skype si gleduje, bo ona nemá z dědiny, jak jsem já nebo si ty. Ona je z Prahu, z Velkého City. Ani mi nebuďte, bucho moja. Budeš jakýmsi synkem, co jí nedá pokoja, alebo dřepíkaj si k dálniční koloně, či se opaluje někdy na kajakým balkoně. Ale jděte mi dvě povídalky, jelikož jsem srdíčka vidím do dálky, mohu vám říct zcela bez stresu, že svůj díl informací si přinesu. Jak to mluvíš, to je fajné. Je to z tého vidět tajné. Prosím vás, nechte toho kárání. Malý, velký, už na světování. Šikovná děvka Noní, no už jméno malému synkovi nenarozenému dala. A což to pověděla? Berči, to jako Norbert, já? A to z jakých jmen si to vybírala? Aha. No ale jméno fajné to je. Bo se na něho podívej na synka. Pasuje na něho Castro, jak Dinko z Castro, ale co to ještě fajného už vymyslela, když jsi se tak zamyslela. Narodil se přesně 22. září 1953 jako druhý ze dvou bratří, a to v noci bez kvalitní lékařské pomoci. Já, a bočí ta huba je, že víš, jak to chodí, tož až se třeba ku klučku narodí. Jdou keřoví z do rodiny, do nedaleké to dědiny. Dík, ještě tam málo děcek povilí, tak aby se ti pěruni nenudili. Plenu pak odhodí rychlosti blesku a po dobrodružství stezku brzo už bude běhat jak velký synek. Přes ulicu, zahradu i rynek. Já a všechno bude pokračovat tak veselo až do 4. jeho roku, kdy Petem byče sušedovi trne v oku, bo byče se svým bratrem Jošku Podachu jezdíč. ale nic, jdem na trojkolce po půdě, ale i před rohošku. Já to viděl ale řácha děvuchy, až se budou andělíci chytat za břuchy. Jak jim sušet vyčiní a kazání učiní. Viděli jste teda srdíčky, kdo se neviděl. To aby mu každý takovýhle zážitky záviděl. To já mu naděluji kvalitní prospěch předškolní docházku a také hodně namalovaných obrázků. Pardon, obrovský, co by se srou s obrazkami. Poví mi se to teraz jenom mezi námi. Cimry byče raz malovač a talíře. Jo, vím, je to v nevíře. Bo nezvládne to jenom taký malíř. Bo ní má nad fajně namalovaný talíř. Vy jste šaliné obě dvě. Ještě body painting, ní? Jo, mu dala dar, jak se patří. A nebude ho mít jen tak nějaký z bratři. Že by má děti senilitu, alebo čiaku jinou hlupotu na těž mu chtěla. Už ty kačito, jo, tě slyšela. Jemné prstíčky, něžné ručičky. Svařič to vidět, to je gól. Od roboty na šipě, od nělýho srdca bol. Co to mluví o kuchaři, přece ten klepný kluk nic neuvaří. Švigro moja milá, ty jsi se moc milila. I já se šmíchem chytám za břucha, bo ten synek byče vařit kajaká děvucha. Jo, ale pozdější, ní teda za mladá. Potom to všechno jinak vypadá. No prostě vám právě od 16 roku ve Vítkovicách na svojí kariéře makač vidět. A už se pozor musí dávat, bo nesmí brzky autobus zachrapat. Já bych jenom svářiče, to je blbost, člověče. Když já si chtěla Ludvěřovického Picassa mít, žádná z vás se nechtěla na mě postavit. Jo, za komunistů z něho robič umělce. Nakonec i makalka jsi v prodélce. Ale to je pak o zdraví. Zvedá se mě sestry kufr z vašeho smyslu pro práci. Mohlo to vyvést z malměšenského marasu. Ale jak je libo děvčata, díly z Binetova už klepou na dveře. A že kluky ti tehdejší
pěkně smetou. To není to Spider-Man, ani Mohikan poslední, jenom v Jugoslávii pobírající a dobrokonající indián. No ja vyžerač sedzeč Berčík z Jošku na Binetuovi v kíně a Pepík se při závěrečné vteřině rozbulí jak malý senek v peřině. A Berčík, bo to je Berčík, se mi mu blíže směč, než vyleze ze Sinestaru. Noč je kuchy, ani nechcu myslet na to, jak to Berča od staršího bratra schytá po staru. Bo nevyplačí se robiť si srandy ze staršího bratra, i když normálně neměl z něho žádné strachy. A že to rozhodně neříkám s pocitem radosti. Mohlo by Norbertovi způsobit velké starosti, kdyby se neúčastnil službě vlasti naší. On vláda ho už tam vidí na pěkně strašně. Jak mu vidíte, kuchy, ta uniforma pasovat. No už, kraj to je, konečně. Pejčes, jak mu to pasuje. Tak jak to tu vidím, močvárný synek to je. Aspoň se naučí trochu té poslušnosti, aj zrumývač kartačkem na zuby, vytírač člencami do sitosti, košile do komínku skládač a hlavně zlaté vojenské pravidlo dodržovat. Co je mokré, to je čisté. To vám pravím, to je jisté. To je. Pořádku láska hluboká, padne mu stejně jako láska v literatuře hlboká. Širokýho spektra knih čítajícího 2 kusy. Jsem tyto příklady oblíbený jeho čety vybrala. Jedná se o čachnickou paní, ano, příklad věru kolíbání a dále také svařování, výrobní směrnice a předpisy pro kotu. No i filmy, kromě Vinetua on rád má. Nejlepší to on se na boty roka podívá. Co? To jakože lepí doktorologii se zabývá? Ale ní, to je jeden ten slavný furt s Hoffmanem a McQueenem. Aha, no nic, jdeme dál. 2 roky uběhnou jak voda, až je jim té staré stůličce škoda. Synek zas doma odvěřil víca, mamu a tátu otrapuje a co znovu na bytu svobodu uvažuje. Jaja, ještě, že má synek lásku k disku. Bota změní jeho život, jak dobrý truhlář surové dřevo v třísku. Jaja, pozdní večer, 1. máj, večerní máj, byl lásky čas. Hrličíme. Co to meleš, moje milá? Já to trochu pozměnila. Je pozdní večer, někdy v září, na nebi jasný měsíc září a osvětluje krajinu, jak blbost čili po vínu. V tomto sladkém večeru pozná Norbert svoji budoucí ženu, Elišku. Já romantické hrom, jak fajně rozkvitli jarní strom. Každý z nich jde po jedné straně té zámecké zdi fajné, když leželice hne vyklenku, jasně, že u parku venku. Berčík tu svoju milu najde. A to ještě ani jeden z nich vědět nebude, že budou k sobě patřit jak pes k obíče. Aha. Jak romantický sen začal jít pak tento krásný den. Pak začal půlročník kamarazení. A na počky za gorňovou chození. A veľa kilometrů nachodil Berčík za tu dobu z jedné do druhé dědiny. Kdy ty měl za každý metr korunu, jo, to mi přines mění do rodiny. Já pak se v jeden krásný deň klekne na ještě zdravé kolino a vysloví tu větu věd, ezdy do kupy, budu kráčat dur ten krutý svět. Aha, se mi do očí jdou slzičky. Svatební den je sven pro všechny očičky. No pro všechny ní, to zase ale na jiné vypravění. Eliška má na sobě designový šaty, bílý barvy sněhu, který z něj vyzařují veškerou její eleganci a něhu. Je sucherečkuše, nejfajnější děvka z dědiny a byť je navždy sputaná v rodině. Přeskočit do vaše štěbetání, řekla mu ano, ani to samé, no ní? Píše se rok 670 a byl někdo z mladých nyní svatý, do roka byť je na světě Gabinka, děvuška malá, malutka a šfarná květinka. Mládí budou, ale musí taky někde bydlet, musí přeci někde vychovávat svý děti. Tak do toho ještě přestavují a o další miminu uvažují. Těžká doba to jistě je, rodina many potřebuje. Proto se Bertík točí, div se v práci nerozchočí. Těžký job,
nějaký manévry, přes časy k tomu a pak spěchá rovnou domů. No stane se, že cestu domů se na pivko zastaví a to pak zrovna není doma moc hlavy. A po by se neměla Gabinka s ním hráč, do dalšího roka tu vidět děvuška druhá, taká malinka, že jí vidět velká i Igna z peřínka. Její jméno vidět Kateřínka. A tak se znovu stávají měsíce a v měsícu roky. Děvčátka dělají svý první kroky. Kromě mámy a táty mají tady ještě babičku Annu a Alberta dědu, který holčičkám přeje jen samýho medu. O děvčátka se taky oba starají, protože v domečku víc dětí nemají. No já tady všichni slušně vychovávají, učí mít robič, slušný má být, nelhať. No tak se o nich starají, bo stejně jiné roboty nemají. Ani mi nemluv. Teraz vidět Berčík trochu řešit strohu. No jasné, že s děvuchami, bo pro jedného taková robota není. Nebojte se, nima to pro krovu. A po bytě Berčík extra k šikovnosti, tak tu kosu zlomí, ještě že si nezlome kosti. Ale viděl ho pozorovat šviger foter, vidět ten pěruň robit, že čumíkají si kdo tater. Že nic se nestalo, a takže bude dali šic. Ale potom muži trávu přinešť, tak pošle děvuchy a sám na polu vidět stáč. No tož pošle děvušky stajnou úlohu, aby zašli pro kosu novu a že až půjdu kolem dědy, že mají vymyšlet, jaké si vědy. No jenom, že děda Bet už nebyl žádný chlap hupy. Tož na nich vybavně blízkou chalupy. Že ten hrum zumou kosu. Hupně na děvuchy, záraz u nosu. Jo, fest fajná bajka to byla, ale na něco jsem zapomněla. Na důležitý aspekt, o kterém jsme mluvit měli. Na muziku, hlavně lásku ku klasickým českým šlagrům. Pavel Dobeš nebo Schellingerův Holubý dům. Zpívej trochu. Co myslíte, holky, jakou povahu by vlastně Bertík ještě mít měl? Že by tancování, zpěv, či nějaký vše uměl? No, bude dobrosrdečný, pracovitý a sranda s ním bude hromada. Jo, a tež i náladový. Jak v mladém věku, tak i za stará. A víš ty co? Ještě s kilami problémy byče měť. To byče měť rád jídlo za celý svět. On tež nebude talířa jak kajak jiný. To bude talíř největší z dětí. Tak nepřeháněj, ty tak ráda od doktora. Mluví, tak by byl velký kolo od traktora. Ale nevčetá, přiznejme si. Téměř každý s chylama bojuje. Někdo víc, jiný méně se zakulacuje. Pravdou je, že hubenějšímu to vážně slušet bude více. Taky s kořálkou se mírnit a kouřit méně, šetřit plíce. A ty jsi mi nějaká chytrá Izabelo. Tož nám ještě řekni, co by to chtělo. Milá moje, já bych mu snad už popřála. Štěstí, zdraví lepší, peněz více, šťastné chvíle na tisíce. Ej se, ty chytrulo, víš, ještě ní máme všicko. Dík se jí narodí ještě jedno děcko. Eliška malá, babi jsem se o tom skoro bála. Čeho se bojíš? Já jim to velice přeju. Musím se na to napít. Se potatili všechny tři. Eliško, jak se s tím trápí, tak teď jí to šlo. To jenom. Kdyby Eliška s chlapci sněla. Ale Izzy, to je jedno, co je to za děcko. Synek nebo divucha, o tom nemá všecko. A jenom až se ona aspoň s rodičama zacvičí a trocha těch mozkových buněk jim poničí. No myslím si, děvuchy, že tak jak jsme sestry tři, které se s nikým nebratří, tak tři děcka jí stačí. Až Bertík robí tak, až už Elis není vinačů. Já jsem spokojená. Myslím, že zdraví mu slouží až na ty kolena. Pravdou je, že doba to nelehká bude. Bude se muset poprat nejednou po svém. Jo, vím, těžkou robotu jsme mu načelili. Co vás tak napadlo, že bychom mu ještě ulehčili? No, já myslím, že dobrou robku, fajné děcka jsme mu dali. Pravda, s určitýma aspektama jsme se trošku pohráli.
takzvaný. Doba to který bude prožívat mládí. Pomohou mu mimo jiné taky dobří kamarádi. Tak to divuchy shrněme, bo už dlouho mluvíme. Dobře mluvíš, čas je drahý. To jsou všechny naše snahy. Ať má život dlouhý, nikde žádné dluhy. Ať prostě žije hodně roku, kolem rok dobré, ať má, ať zrobí hodně kroků. Na dědině dobře, až se mu žije, tu svou Elišku, až si moc užije. O dětská děvuchy, až se starají, na malé vnučat, až se Elišku chystají. Tak, moje milé, zakončím naše rokování z pozice prostřední sestry a už Vy jste